Jo, pane, pane, Master, dobře. Pane. Jo, už jedem. Jo, už jedem. Jo, už jedem. Dámy a pánové, máme zde konec turnaje 5. Masters squashového pořádané ve se fajné. Máme tady finalisty, je tím Marcel Ujfaluši, gratuluji, a Roman Moravec. Chlapi, pěkná práce, prozradím teďka ze statu, že Marcel nakonec vyhrál. Bylo to, pokud se nemýlím, 2-1. Jo. A ten stav byl takový zvláštní, nebyl jsem u toho utkání co dobu, ale co jsem zaslechl, tak to bylo 11-2, 11-3, 3-11 a takové strašně velké rozdíly. Čím to bylo? Utáhl si, pak si trošku povolil a využil toho Roman, nebo? Tak za, ne, já bych to řekl takhle. Za mě půl práce udělal na Romanovi Roman Havlík v tom finále, kde si kluci střihli 40 minut. Takže já jsem viděl, že když udržím balon na výměně, tak asi to bude stačit. A to byl ten případ prvního a třetího setu. Jo, jo, jo. A druhý se i Roman sáhl na dno a zkusil zabojovat. Tak už tam nebylo moc sil. Už nebylo z čeho brát po tom semifinálovém zápasu, takže nejdřív jsem zkoušel hrát, co jde, ale viděl jsem, že při dlouhých výměnách nemám šanci. Takže v tom druhém setu jsem to dohrál na risk a hlavně boosty. A Marcel, než to přečetl, tak bylo po setu. Takže potom už věděl, co má hrát, takže už tam už jsem v tom posledním setu neměl. Takže dalo by se říct, že tvůj nejtěžší zápas byl v podstatě to semifinále, že se nejvíce takhle fakt vyšťavil? Extrémní. To bylo extrémní, kdyby ho ukončil po dvou setech, tak bych měl daleko více sil. Ale a Marcel by to měl tak lehké, jo, v podstatě. A ještě mi řekni, Marceli, pro tebe dnešní zápas je těžší? Měl jsi taky takové semifinále, nebo dneska to šlo jak nůž po másle? No tak s Michalem Kubičkem jsem první set prohrával 10-7 a obrátil jsem ho, takže kdybych to neobrátil, tak to mohlo být hodně zajímavé. Ale tím, že jsem ho obrátil, tak ten druhý byl v pohodě. Dneska si odnášíš domů ženu navíc. Co na to bude říkat Edita? Edita má kapču ráda, takže já si říkám. Takže to v pořádku, jo? Můžou být spolu postavit takhle, to není problém, dobrá, to jsme rádi. Pánové, děkuji, uvidíme se i příště a mějte se krásně. Ahoj. Čau.